čtvrtý den po smrti Alexeje Navalného nebylo vydáno rodině jeho tělo a neznáme příčinu jeho smrti. Slavný Putinův kritik pobýval na místě, kde se smrazy přesahujícími i minus 30 stál venku ve skabátu a kdo nestál v klidu, okusil ledovou vodu. V místě, kde vězni v létě nesměli nosit košile, aby roje moskytů měli k jejich tělům snaží přístup. V místě, kde jim každou hodinu během noci vpálil ostré světlo z výkonných baterek do očí aby to je trestanecká kolonie IK3 polární vlk. Historika a filozof Petr Hlováček je mým dnešním hostem. Já vás tady vítám. Dobrý den. Dobrý den. A hezký den z plusu přeje Barbora Tachicky. Osobnost plus. Má, pane Hlavačku, podle vás vůbec smysl čekat na to, co nám Ruško řekne oficiálně o úmrtí Navalného? Já narážím samozřejmě na to, že proč by říkalo pravdu, když jindyl, že to za prvé a za druhé, že ty podmínky v té kolonii byly takové, že by umřel i zdravý. Tak má to smysl čekat, řekl bych ano i ne, Poněvadž to, že Rusko lže, to víme, nic nového se nedozvíme, ale důležitý je ten kontext. Ta drzost, s kterou se Rusko ani nesnaží zastírat, tu Navalného smrt. Prostě byla oznámena tou vězeňskou zprávou. Lháci si do kapsy, si, že o tom Putin snad nevěděl a bylo mu to později oznámeno, to je samozřejmě science fiction. Takže ta drzost a jak bude dál narůstat a jak s ní, bude, s ní bude Kreml pracovat, tak to mne osobně velmi zajímá. Co víme o tom, jak a teď mluvím obecně ne o Navalném, protože tam musíme tedy evidentně čekat, ale co víme z archivu o tom, jak političtí vězni v Rusku umírali a umírají. Jsou to čisté vraždy, nebo to bývá umučení, nebo to, jak zjevně, nebo možná v případě Navalného to hrálo roli, prostě ty podmínky jsou k nežití. Mě to svádí k tomu se e, zamýšlet nad Ruskem, nikoli v putinovým, ale za celá staletí. Fantazie v tom, jak jakýkoliv odpůrce Kremlu e, té e, ruské věrchušky umíral, v tom se nekladou žádné meze. Vlastně cokoliv si můžete ve svých nejhorších snech představit. A můžeme tomu říkat prostě gulak, anebo vyhnanství na Sibiři, nebo veřejné popravy, nebo naopak neveřejné popravy a zavírání třeba do psychiatrických léčeben. Tak to v Rusku bylo a je možné, ať už se ten stát jmenoval jakkoliv. Poněvadž násilí je bohužel součástí ruského kódu. Až vždycky bude, myslíte. To doufám, že ne, abych Rusům té hrstce svobodomyslných přál nějakou změnu, ale bohužel je to opravdu těch odpůrců, jen hrstka. O tom, jakou, jaké místo zaujímá Rusko v tom světovém pojetí násilí, k tomu se ještě dostaneme. Ale teď by mě ještě zajímaly nějak trochu blíž, kromě těch, co jsem zmínila v úvodu, podmínky pro ty politické vězně. Jak to vůbec třeba v případě Navalného v tom vězení vypadalo? Máme nějaké více než kuse zprávy? Tak ty trestanecké kolonie jsou docela dobře popsány. Ta prezekuce je silná už tím, že ti odpůrci dostávají opravdu velmi vysoké tresty odnětí svobody. U Navalného to bylo 19 let a připomenul bych případ Vladimira Kara Murzy, který dostal do konce čtvrtstoletí 25 let. Zkrátka Putin už se neženýruje. Jasně, ale když se podíváte například na Breivika, jak si celkem pohodlně žije jeho opravdu vysoký trest v západním vězení, tak to je nesrovnatelné. No tak to rozhodně, protože to je jiná tradice vězenství. Samozřejmě Rusko to je beton, málo prostoru, zima, myslím tím ta vězení za polárním kruhem. To znamená, i kdyby člověk byl zdravý jako řípa, tak už tenhle ten styl věznění v určitých klimatických podmínkách způsobuje to, že ti vězni zkrátka mají menší šanci na přežití, než třeba Brejvy, který měl ještě nedávno před lety mm -hmm. vlastní internet a tak dále. Navíc, a to určitě stojí za připomenutí, Alexej Navalný, když začal svůj pobyt, pravděpodobně tedy ani když skončil právě v, tom, v té kolonii IK3, tak nebyl ještě zcela uzdraven po tom útoku nervovým plynem. Který na něj byl špáchán, Myslově to jeho tělo bylo chatrné. A když si představíme, že tedy v tomhle stavu ještě člověk v těchto podmínkách se ocitne, tak je to strašná skepse. Že? To rozhodně, zvlášť když vás potom posílají za trest ještě na samotku, anebo vás pošlou na vycházku, ale na dvorek, který má dvakrát dva metry. Hmm. To je samozřejmě psycho. Uh, víte, když mi přišlo uh, hodně zvláštní, jak v podstatě bezprostředně poté, co Alexej byla ohlášena, oznámena jeho smrt, tak jak současně Rusové dodali, že když se udělalo na valnému nevolno, takže za dvě minuty byl u něj lékař. A pak si člověk vzpomene na loňský rok, kde Navalný žádal řadu měsíců o to, aby se o něj stavil lékař. Dokonce se ho museli zastat stovky ruských lékařů. To poté, co kašlala, měl horečku a jako spolubytlícího mu dali nemocného tuberkulózou. A přesto je nedonutil v nějaké normální době, aby mu toho doktora poslali. A teď, za dvě minuty, co si o to myslíte? No, že ta drzost toho režimu docela narůstá. I když, já úplně nemám rád, když se hovoří o tom, že Navalného zabil Putin nebo Putinův režim, A možná to bude taková drsná nadsázka, ale opírá se o historii Ruska. Navalného zabil eh, tradiční ruský imperialismus, jemuž většina Rusů ochotně slouží. To není kolektivní vina, ale to, co teďkom tady vlastně konstatují, je individuální vina bohužel obrovského množství Rusů, kteří hm, k řadě těch zvěrstev Mlčí, a to nejenom v době putinského režimu. Samozřejmě, že je to, je to strašné, protože většina z nich nezažila nic jiného, než tenhle ten typ nevolnictví. Jasně, ale to mlčení jako provinění hmm. bychom neměli zaměňovat za... Provinění toho, kdo naříze, nařídil hmm. eventuální jeho um, smrt. Že? Jestli to Putin nařídil nebo nenařídil, každopádně těch 19 let už byla um, jako jasná věc, že Navalný se už nikdy nedostane na světlo boží. No a jestli Putin o to tak stál, anebo si myslel někdo z jeho okolí, že mu to udělá radost, to asi nerozklíčujeme. Mimochodem, um, někdo, já se snažím si vzpomenout jméno, nejde mi to v deníku N upozorňovala nějaká komentátorka na to, že se neměl nikdy vracet. Asi Petra Procházková Ne, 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 to bych si <laughs> Pardon. <laughs> ne, e, hmm. je, je Katěryna Kanáková? Možná? Hmm. Nic, ale omlouvám hmm. se, když tak hmm. zkomalené jméno. Ale ta myšlenka, že prostě, když se Navalný vracel do Ruska, tak musel vědět, že jde do obrovského rizika. Tak ten dotaz v tom komentáři nebo eseji byl, tak proč si se vracel, Alexi? Proč mohl si zvenku pohodlně, relativně, hlavně bez rizika, prostě nějakým způsobem být tváří té ruské opozice? Co se o tom myslíte? Hmm. Nevidíme už do duše a hlavy Navalného, už nic nenapíše, ale myslím si, že pochopil, že je svým způsobem důležitý symbol. A v podstatě se obětoval, protože jeho boj, nikoliv teda bych řekl za nějakou liberální demokracii západního střihu, ale za tak trochu normálnější stát v Rusku, Měl ohlasy i mimo ty moskevské a sanktpěterburské kruhy, protože útočil na korupci kolem Putina. A na to slyšelo hodně lidí. Kdyby zůstal v zahraničí, kdyby o něj bylo velmi dobře postaráno a psal třeba články do. Frankfurter Allgemeine Zeitung nebo někam, tak to by bylo velké zklamání. Pak by se na něj zapomnělo a byl by jeden z mnoha emigrantských Jasně. Rusů. Ostatně rusisté tvrdí, že ten, kdo není přímo v Rusku, nemá šanci hmm. v ruské politice cokoliv znamenat. To znamená, když tam chcete se prosadit, tak to nemůžete dělat z Mníchova ani z Prahy. Musíte tam prostě být. No. Ještě by mě zajímalo, vy jste mluvil o tom, jak ti lidé vlastně jsou, pomáhají budovat a pomáhali budovat ve své většině ten ruský imperialismus. Prostě tím, a teď mluvím o obyčejných civilistech, tím, že to trpěli, volili tak, jak volili a tak dále. A i nevolili ta tradice samoděržaví autoritářského státu. Tak, tak. To je teď, teď, se ukazuje po smrti uh, Navalného, že uh, ti lidé už po tisících vzdali mu hold, uh, nebo hold jeho památce, a e, jako by se báli míň, přestože e, ruská policie už stovky z nich zatkla, tak stejně chodí dál a pokládají e, e, ty květiny. Máte pocit, že smrt Navalného by mohla něco zlomit? Budu skeptický. Myslím si, že to dopadne jako vždycky. To je, že tisíce, možná desetitisíce lidí se v tom 140 milionovém Rusku na chvilku zastaví a znovu si uvědomí, v jakém režimu, v jakém státě, s jakou tradicí žijí, ale to bude tak všechno, protože budou jich právě jenom deseti tisíce. A navíc je otázka, co je jejich ruským snem, jak si představují nějaké budoucí lepší Rusko. A to není vždy přátelské a demokratické Rusko, ale třeba Rusko bez Putina. Jasně, mimochodem, ta myšlenka, že Rusové, a teď zase mluvíme o většině té společnosti, že Rusové vlastně netouží po něčem, co nazýváme demokracií, a vlastně to nechtějí. A těžko by se jim něco takového samozřejmě implementovalo zvenku. Tak mají šanci něčeho podle vašeho názoru dosáhnout, když už teď vlastně po tom, Čemu my říkáme demokracie, většinově netouží? Čeho by tak asi mohli dosáhnout? No, to no. se ptám. Možná aspoň by mohli získat svoji vlastní čest a důstojnost. A někteří to dělají třeba i se zbraní v ruce. To je případ té legie Svobodné Rusko, která je na Ukrajině a válčí proti té ruské agresy proti ruské armádě. Když byl Navalny zavražděn, ať už aktivně, že mu někdo něco udělal, nebo se mu nedostalo zdravotní péče, tak se objevovaly na té ruské síti Telegram různé komentáře, co by se s Ruskem mělo dít. A někteří ti, řekněme, jestřáby z té antiputinovské strany psali, že bez násilí nepůjde to násilí porazit. To je představa, že nějaké demonstrace nebo manifestace poklidné svrhnou tenhle ten režim a pak nastane raj na zemi nebo demokracie je skutečně jenom hmm. zvláštní představa. Ta tradice v Rusku taková není. Násilí je možná ten klíč. Rusko není taky evropská země, když si to myslíme. Má, má evropské mimikry. Víte, ale ta představa, že by v Rusku vůbec někdy v historicky krátké době mohlo dojít k nějakému násilí ze strany obyvatel, poté, kdy nedocházelo k násilí po nekonečné řadě vražd a mučení a tak dále, po zatýkání milionů lidí, tak to asi není moc pravděpodobné. Že? Není to pravděpodobné. No, no. Vlastně ono tady nejde ani tak o Rusko, jako o naší Evropu a Západ, abychom si mi tváří v tvář tomuhle Molochu nějak udrželi svobodu, protože mm. Rusko bude agresivnější víc a víc. Navíc není v tom samo těch revizionistických mocností, které mají chuť se Západem vypořádat, je mnohem víc. Na prvním místě Čína, yes, ale zmínil bych třeba i Irán. Když jste zmínil tu Čínu, tak mě to nedá. Jo? Jak v Rusku, tak v Číně vidíme nechutné zacházení prostě s kýmkoliv, kdo se režimu nelíbí. V Číně jsou to obrovská kvanta ujgurů, kteří jsou mučeni a tak dále. V Rusku jsou to oponentní režimu nebo kdokoliv, kdo by se tak mohli jevit tomu režimu. A já se ptám, když ti lidé tam uvnitř, protože žijou v represích, samozřejmě se proti tomu jako těžko hledat energii na to jít proti vrahovi, když já sám mohu být oběť. Tomu rozumím. Ale vlastně ani nikdo z venku, teď mluvím o nějakém světovém společenství OSN, vlastně nemá šanci vůbec ty státy represivní nějakým způsobem zmáčknout, aby nezacházeli se svými vězni jako za středověku? Nemá. Hmm, kdybychom měli jako západ a jednotlivé státy větší vůli, tak by se dalo dělat ledacos. Samozřejmě první kroky nějaký typ izolace, ovšem ne, třeba možná ekonomické sankce nejsou ani to nejdůležitější. Tyhle ty režimy, Klidně řeknu, že totalitní, jako je Čína a Rusko, jsou velmi citlivé na to, když je izolujete právě třeba z kultury, umění a ze sportu, protože rády se hledbají, že jsou součástí toho kulturního světa. Speciálně Rusko a Rusy by tohle velmi bolelo, tenhle ten typ izolace. A potom Rusko proti nám vede, stejně jako Čína, velmi brutální a intenzivní, promyšlenou informační válku. Máme to, a to je e, můj názor, vracet stejnou mírou. Měli bychom vlastně Rusko bombardovat informacemi e, různými kanály, ruskojazyčnými televizemi, rozhlasem, po internetu, úplně na férovku, mm -hmm. vysvětlovat, jak, kde jim režim lže, jak se na západě žije a tak dále. S tím rozdílem, že my bychom nelhali, tedy nebyly by to fake news my, jako ze strany Ruska, my, byly by to pravdivé zprávy. Já které myslím, že lhát tam ani tam jako nemusíme, prostě pořád jsme ve svobodné společnosti. A, už i ta svoboda a ta diverzita těch názorů by pro mnohé Rusy byla velkým šokem. Ale víte, když říkáte, um, oddělit je tyhle režimy od těch kulturně sportovních věcí? Nikomu a se teď, do toho moc nechce. No, no. Přesně, tak teď vám chci říct: Nakonec Rusové pojedou do Paříže hmm. na Olympiádu. Um, divíte se? Nedivím se, ale je to velká ostuda protože sport a kultura jsou jako velmi politická záležitost v tom smyslu, že se to týká prostě společnosti. Politika není jenom nějaká stranická politika v parlamentu. Tohle to Rusy, ať už jsou vlastně pod jakoukoliv vlajkou, legitimizuje a vlastně to znamená, že jejich válka, jejich krvavé zločiny jsou světu fuk. To je obrovská ostuda. Historika, filozof, Petr Hlaváček z Ústavu pro studium totalitních režimů je dnešním hostem osobnosti Plus teď k tomu, co jsem slíbila v první části našeho povídání, kdyby se psala historie světového násilí. A teď nemluvím o válečném násilí, to by stačilo na deset samostatných pořadů, ale to násilí, které jednotlivé režimy uplatňují na běžných civilistech. Tak kde v tomto druhu násilí vlastně stojí to Rusko? No, určitě na předních místech. Možná... Spolu s Čínou? Spolu s Čínou, poněvadž... A Severní Koreou? Já bych řekl, že Čína a Rusko jsou ty jedničky, protože jsou to státy, které se v nějaké formě hlásí ke svůj tisícileté tradici násilí a jsou to taky velké imperiální a koloniální mocnosti. Hmm, hmm. A jejich tradice budování toho státu stojí na velké brutalitě vůči ovládaným. Rusko, které se vlastně vynoří z toho jaha tatarsko-mongolského, když ze sebe v roce 1480 se třese tu zlatou hordu, no tak chová se permanentně agresivně. Když v roce 1478 dobude Novgorod, masakr. Když v roce 1552 Ivan Hrozný dobude Kazáň a v roce 1556 Astrachaň, k civilistům se chová jak masakr. To znamená, podaní, staří nebo noví, se mají především gosudara bát. Ono to zní jako generalizace přestaletí a tak dále, ale bohužel tahle ta tradice nezačíná v Rusku bolševismem. Bolševismus jenom díky nebo spíš kvůli těm technickým možnostem, které převzal z Evropy, mohl vraždit ještě masověji. Hmm. Všichni už, myslím, v Česku znají tu historii toho hladomoru na Ukrajině, role Stalina ve 30. letech, ale málo se ví o hrůzách, které vlastně nastoupily až po válce, myslím po druhé světové válce, protože tam vlastně ty Stalinové represe, jestli jsem to dobře pochopila, pokračovaly a, a ani ne v tolik stenčené míře. Tak jeli na plné obrátky a fenomen Gulag byl dotvořen právě až po válce. Do toho máte další velký hladomor z roku 1947, dalších 1,5 milionu mrtvých. Do toho taky ten fakt, že sovětský svaz, čili jak dneska říká Putin, historické Rusko, je právě tou koloniální mocností s řadou etnických menšin. Deportace. Vraždění elit, rusifikace, to všechno byly nástroje, které patřily k tomu stalinském režimu, ale nejen. To pokračovalo i za Brežněva mnohem. Já si myslím, že za Brežněva potom začala taková ta éra těch odsunů nebezpečných elit do blázinců. To je pravda, protože tam už byly ty mimikry v tom smyslu, že za prvé... Na Sovětský svaz bylo více vidět, pak nějaký helsinský proces a podobně, ale od roku 61 tam byl ten zákon, který umožňoval společensky nebezpečné blázny umístěvat do různých speciálních nemocnic nebo pracovních táborů, jeden takový byl v Tatarstánu. A... – Pardon, tak. Ostatně i uh, pan Freiberg z těch statečných. Feinberg, také, no, tam, Feinberg, také pardon, tam byl ano, a také ano. to nasvítil, anebo třeba básník Vladimír Bukovský, který tam byl, tak o tom pak e, napsal řadu textů a tenhle ten problém ukázal. Zkrátka, když už e, nebylo možné veřejně ty odpůrce režimu popravovat a nebo likvidovat v gulagu, což se stejně do jisté míry dělo, no tak e, byli posláni do blázince kde byly v podstatě na smrti jejich mozky poškozeny, celou tak, tou medikací a tak dále. Ale když tyhle hrůzy člověk poslouchá dnes, tak se diví, jak to, že vlastně si to, a to je hodně jako naivní pohled, což záhy dokážeme, ale že ty civilisté se na to jenom dívali a nemohli nic dělat. A pak si člověk vzpomene na 50. leta v Česku. Kdy prostě uh, Gottwald uh, krvavý kat pod vlivem Stalina dělal to, co dělal a ti lidé byli logicky tak strašně jakoby, uvázáni tím strachem k tomu nic nedělání, že také nic nedělali. Tady bych jenom připomněl, že ani ten náš Gottwald, a byl teda náš v tom smyslu, že zešel z našeho středu, nebyl autonomní hráč. Prostě my jsme Vesně. se stali součástí toho sovětsko-ruského impéria. To si vymezlo jasně hranice a brutálně likvidovalo veškerou jinakost. Veškeré elity, které by nebyly loajální. No to je to, jak jsme se všichni vydrželi dívat, jak jeden šílenec v Rusku... Který ovládá posléze i Gotwalda našeho, jak prostě nechá ten stát nebo donutí stát, aby se zbavoval elit. Takhle to přece žádný stát, který chce mít nějakou budoucnost, nedělá. Že? No ale genocidní koloniální impéria to dělají. Tou elitou byla řekněme ta ruskojazyčná elita v Kremlu, pak ty guberniální elity. Často zešli teda z velmi primitivních e, kruhů, ale nebo to také byly intelektuálové a ti pak byli úplně nejhorší e, v té brutalitě. Ale dívat se na Sovětský svaz jenom optikou e, nějakého komunismu a podobně, je podle mě m, příliš zúžené. Jasně, jasně. Ale přál bych si, aby ten kruh ruského imperialismu rusové nějak prorazili. Pak ta karanténa ale bude muset trvat dost dlouho a ta sebereflexe, a to uzdravování, to není na To jsou dekády, let, no, jasný. Možná stovky let. – Jasně. Ještě abychom neopomněli, potom teda tu etapu, řekněme, po Brežňovskou, pokud je o násilí na civilistech v Rusku, tam se objevil... Možná byl dřív, ale teď se o něm víc psalo, samozřejmě říkali tomu syndrom náhlých úmrtí, syndrom náhlých ruských úmrtí, takhle. A to jsou ty lidi, kteří opět jsou částí elit, tedy lidé bohatí, mocní nebo vlivní jenom, kteří najednou zača začnou padat z okna třeba, nebo je přejede auto tak to je vlastně pokračování těhle šíleností jen v modernějším hávu. Chápu to Určitě dobře. a velkou roli v tom hralo taky to, že v roce 1991 se Rusko vytvořilo, vynořilo jako Ruská federace a někteří oligarchové nepochopili, že to sice je podle jména federace, ale bude to unitární stát. A chovali se jako autonomní hráči, začali si budovat svoje gubernie, svoje zóny vlivu. A to neměli. To neměli, to už začínalo vadit i Jelcinovi a jeho rodině, no a pak do toho šlápl Putin a to nejenom tím, že začali padat z okna. On vlastní civilní obyvatelstvo likvidoval masově třeba i v té druhé čečenské válce, protože to bylo na území Ruska a tam v tom roce 99, 2000 zahynulo možná 100 tisíc lidí. Myslíte si, pane Hlaváčku, pane docente, bych měla správně říkat, to že... To není důležité, nejsme <laughs> na akademické půdě. Pane Hlaváčku, vlastně nežilo by se západním západní civilizace jako takové líp, kde by si uměla, pokud o Rusko, přiznat, že je to to, co vy popisujete, nějaký prostě gubernie, imperiální, kde bude vždycky jakoby fyzické násilí hrát mnohem větší roli než jakékoliv jiné, že se bude používat na místech kde je pro západní civilizaci úplně nemyslitelné ho používat. A nebylo by to vlastně perspektivnější, než si říkat, třeba tam bude demokracie, třeba jim jak pomůžeme. Děláme jednu základní chybu, že vnímáme Rusko jako Evropu. Ona má teda tahle země evropské mimikry, ale sama nám říká, jak ústy svých spisovatelů z dávných časů, třeba Dostojevského, anebo teď té politické věrchušky v Kremlu, že je vlastně antizápadem, že je víc eurází, má prostě jinou tradici. Vlastně námi pohrdá a teď s námi vede i tu proxiválku, na Ukrajině, kterou prostě líčí jako válku se Západem, tak e, pořád si nalahávat do kapsy a vyprávět si tu pohádku, že Rusko je země v velké kultury, v evropské kultury a že nějak bude potom hodná a bude s námi spolupracovat, to je nebezpečný nesmysl, ani sami Rusové to nechtějí. Historika filozof Petr Hlaváček byl mým dnešním hostem, děkuji moc. Rádo se stalo, naschledanou, naviděnou. Hezký den z plusu přeje Barbara Tachecí.